My jsme nedávno vydali knihu, která se jmenuje Dočerné drmolení. A to drmolení je drmolení, to tak se ozývá vnitřní hlas. Tu knihu napsal významný americký psycholog a neurovědec Ethan Cross. Já nevím, jak se říká anglicky Ethan, ale je to úplně jedno, prostě je to Ethan. A je to kniha, která tvoří určitou dvojici s jinou, kterou jsme vydali před rokem, loni, a to je kniha opravdu taky vynikající americké profesorky, což se pozná podle toho, že to je Liza Barrettová, profesorky stejného oboru, to znamená těch neurověd a psychologie. A ty knihy, jak za chvilinku uslyšíme, tak jsou i určitým způsobem provázané, protože představují ten přístup, nebo v tomto případě přístup a v tomto případě vlastně ten obsah, jsou nejnovějšími výboji nebo prostě poznatky v oboru neurovědy a psychologie, poznatky, kterých bylo dosaženo v posledních několika málo, nebo já nevím, 10-15 letech, abych nelhal. No a já se omlouvám, že k tomu vystupuju já, protože moje znalosti psychologie jsou sice ne úplně nulové, ale jsou to znalosti, které jsem nabyl jako matematik, který spolupracuje s psychologi a vytváří nějaké programy, které se potom v psychologii používají. Ony nejsou komplikované, ale tak něco jsem se v té době naučil a hlavně jsem byl docela blízko toho, když tyto dvě knihy vznikaly. A nejsou to poslední knihy z oboru psychologie. Ono se to vůbec vyvíjí, protože tato kniha ještě byla vydána v edici Prameny, ale tato už má edici daleko bližší a krásnější. Ta se jmenuje Duše. Tak. A ta kniha paní Barrettové se týká všech možných stavů, které souvisejí s emocemi, a to základní poznání, které ona se snaží sdělit, anebo sděluje úspěšně, je to, že v mozku není žádné vyhrazené místo pro emoce, anebo vyhrazené místo pro hněv a jiné pro nějakou komickou, pro nějakou reakci na komickou situaci a podobně. Je to záležitost, která se odehrává, ty emoce se odehrávají v nejrůznějších místech mozku a samozřejmě u různých lidí jsou ta místa různá, a dokonce u stejného jedince je podobná emoce vlastně aktivuje anebo souvisí s aktivitou rozdílných oblastí v mozku. A souvisí to samozřejmě všechno i s takovými věcmi, které mnohé lidi trápí. A dokonce teď, nevím, jestli jste si všimli, ale proběhla zpráva o nějakém psychologickém výzkumu, který zjistil, týkal se snad, myslím, žáků 9. tříd, a ten výzkum zjistil, že snad víc než 30% u nás, tedy žáků 9. tříd,
trpí depresemi, dokonce část opravdu prý vážnými depresemi a stavy úzkosti a strachu. Tak je to, jako kdyby to bylo 2%, tak by to bylo možná normální víceméně, ale 30% to je nějaký divný a asi za to nemohou ti žáci, za to může někdo jiný. A jak je to s tím stresem a s jeho souvislostí s depresí, tak to o tom říká paní to, že paní Baretová, že podobně jako chronický stres a chronická bolest, je to taky deprese, která je další vysilující stav, který nás může zcela ovládnout. A tak, jsou to stavy opravdu zřejmě vážné. Víme o spisovateli americkém Williamu Styronovi, který depresi, ale skutečnou depresi, ne, že ráno se mu nechtělo vstávat, trpěl. A ten říká, že ti, kdo jí netrpí, tak tu vážnou depresi si vůbec neumějí představit a že ona mnohdy dokáže zabít, protože to utrpení už se nedá vydržet. A paní dál pokračuje, pro mnoho vědců a lékařů zůstává deprese nemocí mysli. Takže možná nezvládá ten pacient svoje emoce, příliš silně reaguje na všechno negativní a naopak příliš málo na to pozitivní. Ale ona je proti těmto vysvětlením, protože ta předpokládají, že naše cítění je ovládáno myšlením. Z čehož by vyplývalo, že když změníme myšlení a budeme lépe regulovat svoje emoce, tak deprese zmizí. Tak podle paní profesorky to takhle není. Rozhodně neplatí, netrap se, buď v pohodě, a když to nepůjde, zkus antidepresiva. Ona tady říká, že 27 milionů Američanů užívá denně antidepresiva, tak to bude taky něco méně normálního, asi jako s těmi žáky 9. tříd. A nakonec říká, že deprese není pouze jedna věc, nebo nemá jenom jednu souvislost nějakou organickou. Je to koncept, jedná se o populaci, čili skupinu, dejme tomu, rozmanitých případů. Takže k depresi vede z hlediska systémových změn více cest, z nichž ale mnohé mají něco společného, a to, že mají počátek v nevyrovnaném tělesném hospodaření. No a co to je to tělesné hospodaření a co to je s tím související porucha emočního nastavení, tak na to se můžete podívat do knihy na stranu 285, anebo si případně tu knihu odnést, koupit si, vzít si domů. Je tam fakt spousta věcí zajímavých a jednu konkrétní, kterou si pamatuju, je to, že se tam popisuje určitý případ, kdy profesor, ale jiný, ne tahle dáma psychologie, byl obviněn z toho, že v nějakém bytě napadl a já nevím co, znásilnil nějakou dámu. Ta dáma 100% byla přesvědčena, nebyl to její výmysl, nebo byla v celkem normálním duševním stavu, nebyl to nějaký blud. No a posléze se ukázalo, že ten pan profesor v té dané době vystupoval v televizi, hovořil o takových případech znásilnění a ta dáma, která vlastně
se stala obětí v těchto hodinách něčeho podobného, tak si ho jakýmsi, teda ne ona, ale její mozek si to spojil s tím, co viděla v té televizi, takže ona ho mezi těmi 10 figuranty bezpečně pokaždé poznala, ale nemohl to být on. Takže ta kniha se týká i toho, jestli všechny případy odsouzení na základě očitého svědectví přítomnosti v tom okamžiku, kdy se něco událo, tak jestli ty případy jsou všechny pravdivě ohodnoceny, a už tam dodává, vyjmenovává takové, u kterých se zjistilo, akorát, že o něco později, že to tak nebylo a že ti lidé tam strávili nějaké roky ve vězení a nebyli to oni. A nikdy to ani nejsou jenom roky ve vězení. No a jak na to navazuje tady tenhle ten pan Cross? Ten tady má nesmírně, teda jako pro mě, ale doufám, že i pro jiné lidi, zajímavé kapitoly. Kapitola první, proč mluvíme sami se sebou. Kapitola druhá, když má samomluva opačný účinek, to znamená ten negativní. Kapitola třetí, jak si vytvořit odstup jako určitou metodu, jak na to. Vynechám nějaké kapitoly a kapitola sedmá je magie mysli. To je takový to věř a víra tvá tě uzdraví. To přímo nesouvisí s vnitřním monologem anebo dialogem, já nevím, ale ta první podkapitola té kapitoly magie mysli vypráví o holčičce, která ve 3 letech oslepla, ale oslepla tak, že se ráno probudila a neviděla. Předtím viděla. A pomohli jí až někdy po mnoha letech, když jí bylo, já nevím, kolik, 18, jí pomohl muž, jehož jméno možná známe, a byl to Franz Anton Mesmer, který lékař vyškolený ve Vídni, který se výtečně uchytil mezi městskou smetánkou. Zase nebudu to celé číst, ale u toho Mesmera podstoupila léčbu a mlha v těch očích se postupně, když bylo 18, tedy či po 15 letech, mlha v očích se postupně rozplývala, až po několika měsících, kdy dělal různé, dotýkal se jejich očí a těla magnety, vyprávěl jí o animálním magnetismu a o tom, jak ji tato síla uzdraví. Oni všichni, ta dívka i rodiče, uvěřili. No a napřed se to vidění projevilo nějakými rozmazanými obrazy, potom začala rozlišovat kontury předmětů a nakonec začala doopravdy vidět, jenže došlo k nějaké rozepři s tím Mesmerem. A jak to bylo dál, to se musíme podívat někdy jindy. A jak jsme říkali, to drmolení, ten vnitřní hlas, jako leckdo ho zná, a bohužel si myslím, že ho spíš známe jako věc otravnou, která nám ty momentální negativní pocity ještě zhoršuje, třeba předkládá nám nebo my sami sobě výčitky a podobně. A autor, i když říká podobně jako profesorka Barettová, říká,
že nemůžeme mít nad sebou, nad našimi pocity, nemůžeme mít úplnou kontrolu. Takže to je zhruba něco takového, že si nemůžeme umínit, že hlavně když ten stav je obtížný, že si nemůžeme umínit, že nás přestane trápit třeba zrovna ta skutečná deprese, ale že můžeme svůj stav ovlivnit, a on proto předkládá několik metod, mezi kterými jsou i jakési rituály, a které rituály, které ve smyslu toho, co jsme četli tam, navozují určité očekávání, ale v tomto případě pozitivní očekávání, které, pokud nejsme nějak jako příliš rozrušení, tak se naplní. A on to ukazuje na příkladu španělského tenisty Rafaela Nadala a popisuje jeho rituál, že napřed, když nastoupí na ten kurt, tak přejde ke své lavičce, v ruce má raketu, čelem k davu si svlékne bundu, několikrát bouchne míčkem o zem u svých nohou, no a turnajovou jmenovku si dává na lavičku, na roh té lavičky, lícem nahoru či do konkrétního místa, a potom po každém bodu si upraví určitým gestem vlasy a zastrčí si tričko. No, prostě má to takhle vypracovaný, což prý slouží ke dvěma věcem. Teda ten konečný cíl je utišit hlasy ve vlastní hlavě. No a ty dvě věci jsou zavést to svoje jednání a cítění do určitých kolejí, které se mu dříve osvědčily, a soustředit se právě na tyhle ty rituály drobné, které mu umožní nemyslet, nebo díky tomu nemyslí například na to, co kdyby mi zakolísala forma, a co kdybych to utkání tady s tímhletím outsiderem prohrál. Takhle on to tady vysvětluje. No a pak jsou tedy ty nástroje, techniky, a z toho já tady přečtu jenom několik. Použijte distancovanou samomluvu, čili mluvíme sami se sebou jako s někým. Jako s někým druhým, čili oslovujeme se ty, nebo si představíme, že radíme kamarádovi, že jako jsme ten kamarád, kterému radíme. Potom rozšiřte si perspektivu, to znamená, nesoustředujeme se tak, nebo oprostíme se od toho, že myslíme jenom na ty obtíže, a naopak ho srovnáme, ten negativní zážitek možný, s jinými událostmi, nad kterými jsme slavně zvítězili, a i na to, jak taková událost zapadá do širšího obrazu našeho života a světa, anebo jak by reagovali jiní lidé, anebo na to, že právě jiní lidé by docela pravděpodobně neobstáli ani tak jako já. Jak víme, nejsou lidi dokonalí. No a těch nástrojů je tady hodně, takže je jich tady 12 tedy, a jsou rozděleny do nástrojů, které můžeme sami uskutečnit, nástroje, které se týkají i vztahu k jiným lidem,
a nástroje související s fyzickým okolím, ve kterém se nacházíme. A je tady třeba v této podkapitole je taková zbraň na neklid a výčitky. Udělejte si kolem sebe pořádek. Tak to by leckterá, například moje žena určitě by řekla, že ten udělejte si kolem sebe pořádek, že to určitě funguje, ale je tady ještě pobývejte víc v zelení, to je určitě ono, a konečně vyhledávejte zážitky vyvolávající posvátnou úctu. Pocit posvátné úcty nám umožňuje přesáhnout vlastní současné starosti, protože dá našim problémům náležitou perspektivu, třeba perspektivu věčnosti. No, a teď ale nevím, jestli vás napadá nějaký zážitek z dnešní doby, který vyvolává posvátnou úctu. To prostě já nevím žádný. Tedy já mám zážitky z dnešní doby u mě vyvolávají znechucení, odpor, i vztek, vyvolávají dokonce, se musím přiznat k tomu, opovržení lidmi, kteří jakoby v té společenské hierarchii jakoby formálně stáli někde vysoko nade mnou, ale jsou to stojí naopak daleko níž tedy. No a pan doktor Svoboda mi nepomůže, tak já představím knihy, které vydáme ještě do konce letošního roku. Já nevím, jestli mám začít těmi odpočinkovými, anebo těmi vážnými. Ale možná, když jsme mluvili o posvátných zážitcích, tak toto je kniha amerického badatele o Bibli a možná i souvisejících věcech, který se jmenuje Dennis Prager. A je to kniha, tady chybí, protože to je jenom opravdu maketa, tak tady chybí ještě slovo Genesis. Takže je to racionální Bible, Genesis, komentář k první knize, ve kterém Bible, ve kterém Starého zákona, ve kterém nám pan Prager dělá takový, já si myslím, že Bible se nedá číst jako kniha, teda já to nedokážu, nevím, jestli někdo jo, ale jsem schopen přečíst nějaký žalm nebo možná i celou stránku. A když je to Bible kralická, tak je to úžasný zážitek, ale přesto je to úžasný zážitek, posvátný skutečně, přesto, že já některým místům prostě nerozumím a zřejmě na tom jsou jiní, chybí mi souvislosti, ať už v rámci Bible nebo mimo ní, a zřejmě na tom jsou podobně i jiní. Možná jsou, pan Prager se ten nemá tyhle ty mezery, ale já je mám. Takže on ty svoje poznámky a komentáře přidal k těm jednotlivým místům Bible. A je to, někdy se mně zdálo, že je až příliš dost důkladný jako puntička, ale pro toho, kdo tato kniha, myslím Bibli, pro koho je zajímavá, a skoro si myslím, že by měla být zajímavá pro kde koho, tak ten komentář mu pomůže
vniknou do těch časů a míst, kdy se ty děje odehrávaly. A knihu přeložil tady sedící pan Tomský. A je to, on ji nepřeložil, on ji převedl do češtiny, to je obtížnější, než pouze překládat. A teď pracuje, nebo aspoň doufám, že pracuje na druhém dílu, a to je teda na druhé knize Exodus, a tu bychom chtěli vydat v příštím roce. Je to nevím, jak to dnešní doba nebo lidé dnešní doby přijmou. Myslím, tedy vím, jak to přijmou, ale nevím, kolik jich to přijme. Přijmou to můžou jenom značením, ale nevím, kolik jich bude. Tak doufejme, že jich bude dost. Pak tady máme... Pak tady máme irského prozaika, který se jmenuje, jak se mu říká, ale já mu říkám Colm Toibín, a zatím mu tak říká každý v české řeči, koho jsem slyšel, tak mu tak budeme říkat. A tenhle ten pán, já jsem napsal na... tady někde na záložku o něm, že je to, jo, já tu záložku tady nemám, tak já si na to vzpomenu, že ten Colm Toibín je jeden z několika málo vynikajících skutečných spisovatelů této doby a tohoto světa. A paní kolegyně Matoušková, která tady není, tak paní redaktorka té knihy, tak nebo toho medailonku, tak mě to opravila, že to je příliš ostré vyjádření a že by bylo lepší říkat, že to je jeden z nejlepších spisovatelů a neupřesňovat, že jich je jenom málo. Takže Colm Toibín je skutečný současný spisovatel a píše o jiném, nikoli v současném spisovateli, Thomasu Mannovi, a vžívá se do něj tak, připadá mi to úžasný, a Colm Toibín je jeden z těch skutečných spisovatelů, kteří vyznávají pravdu citu, vcítění se, takovéhoto vnímání mimo rozumového, čili pravdu citu na rozdíl od pravdy rozumu. Pravdou rozumu to jako je takový trochu suchý a tím se rozhodně nedostaneme dost daleko, ale tenhle autor je si dokonce vědom toho a naznačuje, ne že by to přímo říkal, ale naznačuje to tam, že přestože vynakládá během několika let všechny svoje síly, takže nikdy k poznání, skutečnému poznání osobnosti, on si mohl vybrat někoho úplně jiného, že jo? Nemusel Thomase Manna, nemusel ani spisovatele, ale jsou mu blízcí. Ten Thomas Mann tam není literát, ale je to člověk. Že? Takže ke skutečnému pochopení osobnosti toho hrdiny, že ví, že se může přiblížit, ale nikdy nemůže tu osobnost zvládnout v úplnosti, což se projevuje tak, že kdyby Thomas Mann žil, tak by autor nebyl schopen předpovědět jeho jednání, jeho reakce v různých situacích, právě proto, že prostě někdy to dokáže, ale mnohdy ne. Není Thomasem Mannem, ale přesto, že není Thomasem Mannem, tak to... A fakt nejde o toho Thomase Manna, to je, možná to pro někoho může být lákavé, že to je další slavné jméno v té knize,
ale jde o komplikovanou intelektuálně, duševně, kulturně nesmírně bohatou osobnost. Nemusí to být spisovatel Thomas Mann. Tak, pak tady máme dvě knihy opravdu lehkého žánru. A já tady mám jenom jednu, tu druhou jsem někde v tu chvíli asi zapomněl, ztratil. Jo, už vím, no, nemám jí, to je jedno. Jsou to detektivky. Tohleto je, alebo thrillery, tohleto je kriminální thriller, který se jmenuje Tichá podnájemnice a napsala to francouzská novinářka žijící a pracující v New Yorku, takže těch vlivů bylo hodně. A na té knize, která je napsaná velmi poučeně, je to její první kniha, poučeně a jako literárně zdatně, jo, ale je to thriller, jo, není to Thomas Mann ani Colm Toibin, tak na této knize je možná zajímavé, že je to, jak tady píšeme, příběh, dokonce podmanivý příběh ženské síly, vynalézavosti a vůle. Je tady nějaká žena, která nemá sílu, ani vynalézavost, ani vůli? Ne, všechny mají, že jo? Tak jako je dobrý si to přečíst. No. Ale jinak je to místo, je to hrůza, jo? Sice tam neteče tolik krve jako v jiných thrillerech, ale je to přeloženo, je to velmi dobře. A přeložila tu knihu stejná dáma, jmenuje se paní Klásková a je z České Lípy, takže tady není, ale bude tady, až budeme uvádět tohleto. To je kniha, nebo oni jsou dvě, že jo? Takže jmenuje se to knihy džunglí Kiplingovi a je to přeloženo včetně těch veršů, které tam ten Kipling má, ale paní Klásková totiž nejenom překládá, ale má původně já nevím co, jak se to jmenuje, nějaký damun nebo něco takového, takže má k tomu sklon. A recituje, zpívá a hraje taky. A hraje ovšem takový anglický a skotský a keltský písničky, takže trochu se to k tomu hodí. Bude tady, až tu knihu budeme uvádět. A ilustrovali mladý 30 a něco málo letý muž, který se jmenuje Lukáš Tomek. A je to jako když se řekne věcně, tak je absolventem nějaké filmové školy ve Zlíně nebo kde, a asi ve Zlíně, ale je to člověk mimořádně, si myslím já, talentovaný a má obrovskou, jak se to řekne na tom internetu, plejáda nebo co tam má, podporovatelů, prostě houf podporovatelů. A má opravdu obrázky velmi vtipné a výtvarně v určitém směru, samozřejmě je mu 30 a něco málo, jak jsem řekl, čili asi nebude malovat jako Jan Preissler nebo nějak takhle, ale ty obrázky jsou velmi chutné na pohled. Tak to je Lukáš Tomek, který tvoří pod pseudonymem Tomsky a Polansky. Tak s měkkým i tedy, jo, na konci. Takže kdybyste ho chtěli najít, tak ho tam najdete. Ta druhá kniha je detektivka, kterou překládal tady přítomný pan Kuras. Jmenuje se Vražda v anglické zahradě.
a ačkoliv se tam nějaká mrtvola vyskytne, jednu dokonce vykopou pod na místě, kde před chvíličkou ještě stála kůlna, kterou chtějí zbořit a udělat tam něco, tak ta detektivka je v tom duchu idylickém i humorném, tak je to samozřejmě poučeno Agátou Christie a možná ještě nějakými jinými anglickými klasiky, já nevím, kterými. Jsou tam nějací vtipní, jako takový idyličtí, psal někdo takhle, já nevím. P.D. Jamesová, ne. Není to tak. Tak rozhodně Agáta Christie, a to ještě v době, než začali přejmenovávat ty její detektivky. Jo? 10 malých černoušků, už není 10 malých černoušků, je něco jiného. Takže to, ať si strčí tedy někam jinam. A tahle ta detektivka je, nese stopy moderní doby v těch ve vlastnostech a osudech těch lidí, ale odehrává se v té malé, nevelké a idylické vlastně, přestože tam jsou ty mrtvoly nějaký, ale jich málo, tak idylické vesničce a na obálce, byl bych to ukázal a nemám pravdu, na obálce je takový typický anglický, asi tedy venkovský dům s doškovou střechou. Takže asi mají tam ty květiny takhle. Takže je to jako někde v té nejlepší anglické venkovské společnosti. Teď já vám něco řeknu, možná, já nevím, jestli už nemluvím moc dlouho, ale ještě vám něco řeknu, na co jsem přišel, a mám to napsané v telefonu. Přišel jsem na to tehdy, když jsem pomáhal redigovat tady tu knihu, ty psychologické tituly z oblasti psychologie. A jak jsme si řekli, tak podle té autorky, profesorky Barrettové, není prožívání a vytváření toho citu, není tomu vyhrazena určitá oblast mozku, ale jsou aktivovány v různých případech různé oblasti. No a pak si pamatuju, že mě zajímalo, protože jiné věci, jako nějaké motorické a podobně, tak těm je vyhrazena konkrétní oblast mozku. A já jsem se podíval na řečové centrum. A řečové centrum má, teda řeč se zpracovává ve dvou oblastech. Jedna, která se zabývá, to je nějaká, myslím, Broccova oblast, která se zabývá koordinací mluvidel a takhle, že tímhle tím. A druhá, to je ta, o které chci chvilinku mluvit, to je takzvaná Wernickeova oblast. A tady se píše, že když je tam nějaká porucha, takže v té oblasti, takže dochází k takzvané to onemocnění, ten jev se jmenuje afázie. Chudák herec, kterýho jsem v mládí měl rád, i moji synové, Bruce Willis, tak je chudák a všechno tohleto, ty negativa má. A tam jsem našel, že ale to je politická otázka, podle Národní asociace pro afázii lidé s tou Wernickeovou afázií, čili těmi poruchami v oblasti, které se týkají vnímání jako recepce mluveného psaného slova, takže tito lidé, to je kategorie lidí, kteří mnohdy tvoří normální, gramaticky správná slovní spojení a věty, ale jejich obsah nedává smysl. Tak jsem si vzpomněl na pana Fialu a na tyhle ty génie.
často navíc při mluvení používají neexistující slova. Osoby s Wernickeovou afázií mají potíže s porozuměním a pochopením psaného i mluveného slova, ale dovedou tvořit slabiky, věty a správně gramaticky uspořádávat slova. Jejich řeč může mít normální rytmus a intonaci, to je jako kdyby se člověk díval na televizi, ale nejedná se o jazyk, protože nedochází ke sdělení žádné informace. No to je prostě, to je opravdu, já nevím, jestli myslíte něco jiného, ale já bych to takhle u pana prezidenta například, bych to hned tam, těším se, že příště, a příště je myslím 2. listopadu, ale já, my to v každému napíšeme, takže 2. listopadu se těším. Tak, děkuju. A tamhle jsou v koutě zase ty řízky a něco a víno a takhle. Takže prosím, poslušte si. Děkuju. Děkuju.